Dobrý den, a vítám vás u další epizody našeho podcastu Finančně gramotní. Našimi dnešními, nebo říkám našimi, ale je tady taky změna, že jste si možná všimli, jsem tady dneska poprvé sám bez kolegy, takže mými dnešními hosty a jsou Anna Valešová z občanského združení ISIS a Petr Toman ze společnosti Moneta Money Bank. Dobrý, dobrý, den. Večer, dobrý den. Dobrý večer. představím ještě teda oba dva ve zkratce, v, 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 v krátkosti. Anna tak působí jako lektorka finanční gramotnosti, s tím, že teda má tady v té oblasti bohaté zkušenosti, protože dřív působila jako ředitelka na škole, kde v podstatě nabrala zkušenosti v rámci zavádění finanční gramotnosti do školního vzdělávacího programu a samozřejmě jako učitelka a pak má i zkušenosti bohatý s tou samotnou výukou této problematiky. A Petr tak působí jako senior manažer, který je zodpovědný za soulad skupiny monety s regulacemi, které upravují prevenci praní špinavých peněz, řízení vyšetřování podvodů, prevenci podvodů a oceňování nemovitostí. Začnu první otázkou, protože dneska si budeme povídat o projektu, který společně Moneta s ISIS už několik let v podstatě propaguje a, a provozuje. Tento projekt se jmenuje Rozumě penězům, tak jestli byste nějakým způsobem byli schopní posluchačům schrnout vlastně, o čem ten projekt je, co je jeho cílem a případně třeba i nějaký vývoj plánovaný do budoucna. Tak asi začnu já. Začali jsme se věnovat finanční gramotnosti po té, co bylo povinné finanční vzdělávání na středních školách. Bylo logické, že aby střední školy měly na co navazovat, tak brzy přijde ta povinnost i pro nás do škol základních. Musím říct, že zpočátku to kolegyně a kolegové přijímali trochu zváháním, protože měli dojem, že se děti budeme vyptávat na jejich soukromé finance. Tomu ale tak nebylo. Ono díky tomu, že společnost ISIS, která se tomu vzdělávání věnuje jednak, tím, že jsou tam zkušení učitelé, jednak tím, že to propoje s bankéři, tak si dovolila vytvořit program, kde žáci pracovali ve fiktivních domácnostech, měli přidělené nebo si vylosovali svoje role a tak se chovali. My jsme se nevyptávali na jejich domácí záležitosti. Že tomu tak bude, jsme ubezpečili rodiče dopisem, který všichni dostali, než jsme s projektem Rozumíme penězům začali. To byl někdy rok 2006-2007 a ten projekt se zdárně ve spolupráci s bankou rozvíjí i nadále. A v rámci toho projektu, tak o, jaký jsou třeba ty o, nejčastější otázky, které zajímají o, ty účastníky? Ono to velmi závisí od toho, jaký zrovna projektový den se žáky máme. Když jsou to žáci nižších ročníků, to znamená třetí až pátá třída a máme téma poznáváme mince a bankovky, tak ve směs je zajímá, jak a je asi pravděpodobno, že se potkají s padělanou bankovkou. Co dělat? Co dělat, když je bankovka poškozená? A to jsou takové spíš jakoby dětské dotazy. Pak máme další projektový den, ten je pro žáky 4. až 9. stupně, kde se věnujeme rodinnému rozpočtu a domácímu hospodaření, takže oni přijdou na to, že jsou tam nějaké velké skupiny peněz, příjmy, výdaje, co dělat, aby ten rozpočet byl vyrovnaný, jak dosáhnout toho, abychom měli vyšší příjmy a nižší výdaje a pokud možno se nedostávali do nějakých dluhů. Velmi zajímá děti, to jsou také už ti starší, když mají projektový den nákupy mimo kamenou prodej, prodejnu. Totiž objednávání zboží po internetu je něco, s čemu nejen ta mladá generace velmi podléhá. A další, už jako bych řekla pokročilé, je projektový den, který se věnuje... Mm, uvěrum. Tam je velmi přínosné ve všech těch projektových dnech, ale tady zvlášť, když je tam přítomný bankéř, protože ti žáci vidí živého člověka, živého bankéře, nestydí se v prostředí té třídy mu pokládat nějaké otázky a zjistí, jak je velmi důležité číst tu uvěrovou smlouvu. Často jsou překvapení, že je to několik listů papíru a že umět číst s porozuměním je taky část finanční gramotnosti. Předpokládám, že to je jedna z těch výhod té vlastně spolupráce nebo kooperace s monetou, protože je tam ten prostor a ta možnost vlastně tam pozvat ty odborníky ano. přímo z té strany té banky. A jste zmiňovala teďka, nebo jsem se ptala ty oblasti nebo otázky, které zajímají ty uchazeče, shodují se ty témata, který zajímají ty uchazeče s tím, co vlastně i vy v toho programu máte, řekněme, v plánu jim sdělit? Ano, určitě. Ona totiž škola už, když projeví zájem o projektový den, který teda uspořádáme společně s ISISem a s Monetou, tak si vybere právě téma podle toho, jak a které žáky chce do této situace zasvětit. No, možná vás to překvapí, ale také máme semináře pro pedagogy, také pro seniory a u těch samozřejmě starších a finančně gramotnějších pak v těch otázkách se často objevují otázky týkající se investování. Mm -hmm. No mě to moc nepřekvapí, protože si myslím, že všechny tady ty kategorie, tak o, tu gramotnost finanční by potřebovali řešit, o, takže si myslím, že je dobře, že vlastně zájem i nejenom ze stran těch studentů, ale i ze stran těch samotných učitelů. Na druhou stranu je to i logické, aby učitelé mohli předávat informace dál. Tak prostě musí čít u sebe, jinak by neměli co předávat. Ještě možná se zeptám, podle těch vašich zkušeností, tak v čem ty účastníci nejvíc, řekněme, jako chybují nebo vidíte největší slabiny je chyba a chyba. My tam máme velmi málo počítání, takže mluvit o chybách v početních to tam vůbec není. Ale třeba nevšimnou si ti, co čtou smlouvu, jestli splátky jsou každý týden nebo každý měsíc. Prostě jsou nepozorní. Často se stane, že zamění PA, PQ. A ono je přeci rozdíl, jestli je to rok nebo kvartál. To se často stává. Možná někomu by se zdálo, že to je češtinářský problém, ale třeba nerozlišují reklamace, reklama, inzerce. Přeci já, když reklamuji zboží, tak to znamená, že ho chci vrátit, protože má nějakou vadu. Zatímco když ho nabízím, tak ho inzeruji. A to je asi tak nejčastější. Otázka, která asi spíš bude směřovaná na vás, Petře, o, tak jestli byste nějak schrnul, o, co vy vnímáte jako o, takový ty nejfatálnější důsledky toho, když o, se někdo nechová dostatečně zodpovědně s, s ohledem teda na, to, na, na tu finanční odpovědnost, řekněme? No, za mě si myslím, že to je hlavně o tom, že lidé podceňují, Do jakých problémů se mohou dostat a jak rychle se může jejich dluh třeba zdvojnásobit, strojnásobit. Myslím si, že v tomhle jsme udělali v rámci České republiky velký posun. Ta edukace a i v rámci kooperace, tak jak tady bylo zmíněno, určitě pomáhá k tomu, aby finanční gramotnost byla na vyšší, na vyšší úrovni. Nicméně třeba historicky i z praxe vím, nestávalo se zřídka, kdy, kdy třeba lidé zaplatili pračku desetkrát očekávání toho, že uh, budou mít nějaký nový statek doma, tak podlehli uh, tlaku, podepsali smlouvu přesně třeba s chybou místo PAPQ, nebyli plně uvědoměni o tom, do jakého uh, vstupují úvěrového vztahu a potom ve chvíli, kdy přišly první problémy, tak absolutně uh, podcenili situaci, že úrok z prodlení uh, znamená, že uh, se jim bude úvěrová angažovanost navyšovat, a bude nutné ji potom uhradit a o, ta spirála ve chvíli, kdy se roztočí, tak je dost těžko zastavitelná. Můžu potvrdit, že taky v té své praxi tak narážím na klienty, kteří už třeba v té spirále jsou, někteří no, jsou no. ještě na počátku, tak tam se s tím něco dá dělat. O, někteří ale jsou už na tom jako tak, tak špatně, že tam vlastně jako moc nějaká záchrana zaší strany nelze. Ještě tak napadá, zase to potvrzuje o, i tu praxi, že Není úplně asi náhodou, speciálně takový ty, řekněme, nebankovní společnosti toho, řekněme, horšího zrna, tak do těch smluv dávají většinou ten úrok přesně na té kratší frekvenci, znám, měsíční, protože to číslo vypadá vypadá v podstatě vlastně hesčejc. A pak se na to nachytají ty lidi, kteří nejsou tak úplně finančně gramotní, že v podstatě v tom nedělají ten rozdíl a nedodají jak vlastně ten úrok je extrémně vysoký a v podstatě vlastně se tím upisujou, řekl bych, skoro ďáblu. A možná ještě bych doplnil disciplína. A lidé mají tendenci podceňovat to, že opravdu závazky se musí plnit včas, jeden den, dva dny, tři dny, však co, ono se nic nestane, ale jak jste zmínil přesně u těch kratších smluv, které jsou splatné za 30 dnů, tak pak každý den, kdy nabíhá nějaký úrok z prodlení nebo i ten standardní úrok, tak to se bavíme o násobcích částek, které je potřeba potom doplatit. Takže i ta disciplína dost často chybí. Hmm. No Tak zase to potředu praxi, kde vlastně spousta společností, nebo spousta možná přehnaný slovo, ale řada společností tak v podstatě vlastně cílí na právě takovýhle, řekněme, málo finančně gramotný uh, klienty a ten záměr vlastně není, aby ten klient splácel řádně, tak jako to je záměrem banky, ale naopak vlastně záměry, aby ten klient právě někde udělal tu botu a potom vlastně po něm mohl jít uh, s těma úrokama, které potom jsou opravdu extrémní. Možná bych doplnila, že my i v rámci těch projektových dní promítáme velmi zajímavá videa typu krotitele dluhů a podobně, které to video žáci shlednou jednou, bez toho, že by věděli, co pak po nich budeme chtít. A když se dívají po druhé, tak si mají zapisovat, jaký chyb se ti, co ty uvěry si. A spotřebitelské uvěry většinou uzavírali, jaký chyb se dopustili. Nejčastěji je to to, že musíte zaplatit, aby vám vůbec ten uvěr poskytli. No to přeci je, to není v pořádku. Hmm. Tak aby si tohle to uvědomili. A vůbec proč domácnost rodina, která ještě neměla dítě, už měla půjčky, už měla dluhy. A pak si samozřejmě vezme ještě další. A takové to se to používá vytloukání klínu klínem nenese úspěch. To bohužel? Je to tak. <laughs> Jak podle vás nejlépe se připravit, jestli měli poradit posluchačům, tak jak se připravit právě na nějaký takový ty neočekávané situace? Protože ne každý je v problémech kvůli tomu, že vysloveně není finančně gramotný, hmm. někdo hmm. je v problémech prostě kvůli tomu, že ho potkala nějaká, řekněme, těžká životní situace, těžký životní období. Pravdou je, ti, co jsou skutečně finančně gramotní, podle mého názoru, tak už právě i tady to předvídají, protože během toho života, který o, trvá řadu let, tak se dá očekávat, že nastane u každého nějaký moment, kdy prostě to bude mít z toho finančního hlediska o, řekněme těžší, takže o, vlastně to souvisí taky s tou finanční gramotností, ale Přece jenom tam pořád vidím rozdíl, pokud prostě půjdu a vědomě si jako půjčím peníze na třeba něco, co ani nepotřebuju a upíšu se nějaký společnosti, která má takhle špatný a nevýhodné podmínky a nebo jestli teda ty problémy nastaly kvůli tomu, že jsem se dostal do nějaký těžké situace. Mm. Tak teda zpátky k té otázce, co byste poradili jako, jako způsob, jak se vlastně připravit na tady ty neočekávané situace? Já bych určitě upřednostnil vždycky mít nějaký finanční polštář. Ono to zní hezce, je to taková jako rada, kterou asi lidé uslyší všude, ale uh, v jednoduchosti je krása a opravdu ve chvíli, kdy na člověka přijde nějaké neočekávané výdaje, tak má kam šáhnout a nemusí uh, šáhnout po půjčce. Samozřejmě, když někdo žije od výplaty k výplatě a ten finanční poštář není možný uh, vybudovat, tak uh, je vhodné si potom udělat nějakou rešerži toho, jaké mám příjmy a výdaje a jestli opravdu je nutné jít od výplaty k výplatě. Myslím si, že ve spoustě domácností by se našly položky, které se dají škrtat. Mě vždycky fascinuje, když v praxi vidím lidi, kteří se zadluží a dostanou se do problémů. a a když podobné typy potom třeba vidím v nákupním středisku a mají košík plný slazených limonád nebo cigaret, alkoholu, tak si vždycky říkám, vždy si to děláte sami. Notabene většinou diskuze, které ti lidé vedou, jsou o tom, že je špatně platí, že jsou na tom strašně bídně a špatně, ale hned, jakmile klapnou dveře supermarketu, tak si zapálí tu cigaretu a pokračoval ve stížnostech. Takže jako za mě ta rada prostě je budovat si finanční polštář a když to nejde, tak udělat nějakou revizi toho, jaké mám příjmy a výdaje a pokusit se to nějakým způsobem zoptimalizovat, aspoň tak, abych si nějaký drobný finanční polštář začal vytvářet. A jestli to bude stovka, tisícovka, to vždycky záleží na tom, v jaké finanční situace, v situaci ten daný člověk je. Ona u člověka, který vydělává základní mzdu, tak i stovka může pravidelně spořená vytvořit aspoň nějaký základ. My, pardon, pardon. Protože připravujeme děti právě na reálný život, tak je upozorňujeme i na tato nebezpečí. A osvědčilo se, pokud děti mají svoje kapesné, Učí se hospodařit zatím s menšími částkami, ale přesvědčujeme je o tom, že z každé částky se alespoň 10% dá uspořit. Samozřejmě, než si vytvořím polštář, který bude zahrňovat 1, 2, 3, 6 měsíčních platů, jak to doporučují odborníci, tak to bude nějakou dobu trvat. Ale opravdu se začíná už po těch malých částkách a dá se z každého příjmu 10%, kdyby 5, ale prostě s tím, že si tvořím nějakou rezervu pro případ nepříjemné situace, ztráty zaměstnání, nemoci a podobně. Na druhou stranu, kdyby to o, takhle fungovalo jako standard, že takhle už od toho, řekněme, školního ještě věku, o, už o, ty, ty mladí lidi nad tím takhle přemýšlejí a ty rezervy tvoří, ty rezervy tvořejí, no, tak zase o, ty částky, které potom musí investovat anebo spořit, o, když teda se budeme bavit o té rezervě pohotovost nějaký nebo o tom poštáři, tak o, nebudou tak velký, protože zase mají ten horizont mnohem delší, mají toho času na to mnohem víc, takže se to tím výrazně, výrazně usnadnějí. A jsem rád, že to zmiňujete, protože vlastně to koresponduje naprosto s tím, co se snažíme i my v rámci našeho podcastu, anebo teda potom přímo s klienty, s kterými řešíme jejich osobní finance, tak vlastně to, co zmiňujeme, je úplně totožný s tím, co tady zaznělo od vás, protože taky to vnímám tak, že je problém i v tom, že většina lidí, když hodnotí své cashflow, hodnotí své příjmy a výdaje, tak málo kdo to hodnotí opravdu do důsledku, takže si udělá fakt podrobný rozbor. Většina lidí si to vyhodnotí jen tak jako v lavě, kolik platíte za bydlení, tak řeknou nějakou částku, kolik platíte za jídlo, řeknou nějakou částku. Ti lepší možná se podívali do nějakého posledního výpisu, ale v podstatě moje zkušenost taková, že s kýmkoliv, s kým se dělal ten rozbor, a to byly i dopravy lidi, kteří neutráceli za, řekněme, nějaký vysloveně jako výdaje, kdyby se nabízelo je upozornit, že možná by bylo dobrý zvážit ty výdaje no, omezit, no, no. ale i přesto, že potom měli to zrcadlo, my většinou jdeme vlastně jako až rok zpátky a to i ten rok není ještě úplně přesný, to jsou výdaje, který vám třeba během toho roku tam nenaskočili, tak ale vlastně téměř bez výjimky, se každý ten člověk potom zarazil, protože najednou, když to viděl v tom součtu, tak dám příklad z praxe, poslední, poslední klientka, tak ta měla ten svůj jako odhad za věci typu masáže, kosmetika, manikúra, což pro ní bylo tak jako i relaxační, tak měla odhad svůj, že za to utrácí měsíčně v průměru kolem 4 tisíc. Realita byla devět no, no, tisíc, přes no, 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 9 tisíc. Takže vlastně sama 4 000. se vlastně zarazila, mm. jsem řekla, jako, no, to mi za to nestojí, jako, nechci no, za, no, za, no. za ty služby, které kupuju, prostě utrácet. A, a to si myslím, že, že jako chybí, uh, že vlastně lidi moc nemají vlastní a hlavně přesný obraz o tom, kolik, kde, za co vlastně platí. No. Byli jsme zvyklí u našich rodičů na obálkovou metodu, nebo že se psal rodinný rozpočet, a my právě máme takovou tabulku připravenou. A žáci typují, jaké jsou výdaje průměrné domácnosti za prostředky, jako jsou drogerie, jídlo, pití, alkoholické nápoje, telefon a podobně. To je první část úkolu. A pak my já, moji kolegové lektori, jim řekneme částku, která vychází ze statistiky. Jsou velmi překvapeni. Jenomže já jsem to zkusila i mezi dospělými svými přáteli. <laughs> A ty výsledky byly velmi, velmi podobné. Prostě kdo nechce, tak není kramotný. Ono to je trošku i o takové vlastní iniciativě. Vzdělávat se, hledat, číst, porovnávat, radit se. Platí to úplně u všeho, když tam není ta vůle z té druhé strany, tak si myslím, že nikdo z nás nemá šanci těm lidem uh, pomoct ve finále. A to třeba vnímám, čím tu práci dělám díl, tak vnímám, že dopravdy uh, to finanční zdraví je na úrovni toho zdraví fyzického a nebo prostě mentálního, protože pokud cokoliv tady z těch věcí není v té rovnováze, tak uh, si myslím, že ten život nemůže mít uh, ten dotyčný člověk uh, spokojený a šťastný a tak, jak někdo prostě přestože ví, že by měly být nějaké preventivní prohlídky a celkově prostě přestupovat nějak preventivně k tomu svýmu zdraví, ať už fyzickému nebo psychickému, tak to řada lidí podceňuje, to stejně prostě platí u, uh, u toho finančního. Ale pravdou je, že tam si myslím, že jako celkově ta nevědomost, kolik rizik uh, a různých pastí tam je a možná i tam vnímám třeba velký problém v tom, že se vlastně spousta, řeší, musí, spousta věcí musí řešit s ohledem na budoucnost a obecně, Řada lidí má tendenci spíš prostě koukat na to, co je dneska, teď, teď. jak se zmiňoval hmm. hudrovat na to, co bylo včera, ale vlastně jako řešit a připravit se na to, co přijde zítra, tak uh, to už dělá, bych řekl, jako spíš nějaká minoritní část lidí. Uh, jste zmiňoval, že z vašeho pohledu nejlepší, jak se připravit uh, na ty situace neočekávané, tak je uh, spořit nebo investovat. Uh, vnímáte třeba vy osobně nebo v rámci uh, monety, že třeba se lepší vlastně počet lidí, kteří doopravdy teda tady to si uvědomili a pomocí ať už nějakých produktů, řekněme, konzervativních spořících, anebo teda potom na ty dlouhodobé cíle nějakých investičních, takže doopravdy si odkládají pravidelně Vnímám se, nebo vnímám, že se tady tohle lepší. Samozřejmě nedokážu teď s jistotou říct, jak moc to ovlivnila doba, v které jsme poslední dobou byli. Vysoké úrokové sazby samozřejmě spíš hnaly lidi na to, aby spořili a investovali, než aby utráceli, protože půjčky byly opravdu neúnosně drahé. Na druhou stranu, ve všem špatném je něco dobré, takže já věřím, že lidé, kteří si navykli pravidelně investovat a spořit, tak u toho zůstanou i nadále. A taky věřím, že pro banky, tím, že si zase zkusili, jaké to je natáhnout klienty spíš na tu spořící stránku než na úvěrovou, tak ty produkty, které se za poslední 2 tři roky vytvořily, tak vytvoří dobrý základ pro to, aby jsme tady v následujícím období měli možnost ty klienty nejen nalákat na něco, co je atraktivní, ale i na něco, co je pro ně smysluplné do budoucnosti. A samozřejmě tím, že se trošku změnila i ta mediální tvář toho, jak se prezentují bankovní domy, že to je spíš ta spořící složka, než ta úvěrová, tak zase to vnímání lidí se možná posunulo do té lepší a normálnější roviny. Protože, co jsem chtěl zmínit ještě k tomu předchozímu tématu, já si myslím, že hodně působí na lidi taky to, jakým způsobem jsou ovlivňováni z okolí. Že opravdu to, když na každém rohu vidí úvěr za výhodnou sazbu, jeďte na dovolenou, kupte si tamhle to, Tak zkrátka ti, kteří nejsou finančně gramotní, anebo ti, kteří jsou prostě slabší v tom, jak se dokážou nechat ovlivnit, tak tady tomuhle podlehnou. Když tady tyhle věci zmizí nebo zmizely, aspoň na nějakou dobu, tak se hned začalo ve společnosti dít to, že lidé začli víc spořit, začali být víc uvědomělí a začaly si víc uvědomovat, že přece nemusím mít všechno, co mají ostatní na dluh, je lepší možná si ten bolštar začít budovat, protože mě to vlastně něco přináší. No, učíme žáky, aby viděli rozdíl mezi tím, když něco chci a potřebuji. A to je tak jednoduché, ale těžké zároveň, ale chce to trénink a umí to ty děti. Umí to. Tak v tom ty finance celkem přijdou vlastně krásný a zároveň prahavě složitý, protože všechny ty poučky a pravidla tak v podstatě jsou celkem jednoduchý hmm. a řekl bych, že hmm. i docela intuitivní, pokud se to na tím trošku zamyslí, ale na druhou stranu je to z nějakého důvodu, který přesně já nemůžu pochopit, protože uh, jsem spíš jako typ analytický, takže uh, asi na to jsem jako líp nastavený, tak nějak od přírody, ale pro spoustu lidí vlastně jako je velice náročný pochopit uh, základní principy uh, v rámci jakýkoliv té oblasti, mm -hmm. ať to bude no. oblast úvěrů, investic, nebo je finále třeba i pojištění. Častým anebo, no, častým a právě častějším nešvarem tak uh, jsou podvody uh, v tom online prostředí, na internetu. Uh, tak otázka zase asi na vás, Petře, spíš. Uh, potýká se s tím nějaký velký míře, nebo potvrdil byste ty moje slova, že to je teďka trend, který nabírá celkem jako výrazně na, na obrátkách na četnosti? Je to tak, bohužel uh, lidé se zatím, nebo uh, skupiny, které se soustředí na to, aby uh, nalákali lidi vlastně na podvodné jednání, tak začínají být velmi sofistikované, začínají být velmi organizované a, a jsou schopni zmanipulovat a, případné a, oběti takovým způsobem, že mi někdy zůstává a, rozum stát. Setkáváme se opravdu s případy, kdy, se, kdy jsou lidé tak zmanipulovaní, že nevěří a, pracovníkovi banky, nebo dělají a, věci a kroky, a, u kterých i sami třeba za 2 tři dny usoudí, vůbec nechápu, proč jsem to dělal. A těch typů nebo a, toho, Jakým způsobem můžou podvodníci na oběti působit, je aktuálně strašně moc, a ať už je to vishing, smishing, jakkoliv ink to nazvete. Prostě atraktivní nabídka na investování. Pojďte s námi investovat, vyděláte 100% během dalšího týdne. To je přece už samo o sobě divné, ale lidé na to skočí a dostávají se přesně do situace, kdy. A s vidinou rychlého zisku prozradí potenciálnímu podvodníkovi buď přístup ke svému běžnému účtu, nebo se stanou tzv. manipulou, to znamená, že přes jejich účty tečou peníze zase z jiných podvodných akcí, nebo uh, investice do krypta, nebo investice do bitcoinu, nebo velmi častá a organizovaná skupina, nebo velmi častý podvod, který jde přes organizované skupiny. Vaše peníze jsou v ohrožení, peníze na útěku se tomu říká. Kdy zkrátka vám zavolá například bankér, nebo pod zámínkou, že je bankér z monety, dokážou nafejkovat číslo, že to je opravdu číslo monety, vaše peníze jsou v ohrožení, musíte jednat teď, za chvíli, pokud nám nevěříte, vám zavolá kolega z policie, který to se mnou vyšetřuje, telefon se položí, za dvě minuty volá Další podvodník, který předstírá, že z Policie České republiky zase číslo sedí. Ano, vaše peníze jsou v ověření, řešíme to s panem XY z Monety nebo z jakékoliv jiné banky. Opravdu můžete pokračovat. A člověk si dostane do takové schýzy, že vlastně začne jako plnit to, co jim pak začnou ti podvodníci říkat. A obvykle tady tyhle scénáře probíhají ve večerních hodinách, nočních hodinách, nebo ve chvíli, kdy třeba ten člověk je natypovaný, že zrovna má jako obtížnější životní situaci a v tu chvíli opravdu, když řeknu nějaký jako nejbizarnější případ z praxe, setkali jsme se s klientem, který uh, byl vyzván uh, pod záminkou toho, že mu volá pracovník České Národní banky a jeho účely v ohrožení, aby vybral peníze na pobočce a odnesl je kurýrovi. Kurýr přijel ve Staré uh, Fábii, měl ruský přízvuk a tomu klientovi vůbec nepřišlo divné, že mu předá igelitku, v které měl 300 000, což byly jeho úspory. Za dva dny si to uvědomil, ale to už bylo pozdě takže opravdu v dnešní době ten nárůst je enormní a uh, lidé vlastně neví, co je pravda. Hmm. Takže někdy jako dost váhají. A dá se definovat uh, nějaká konkrétní třeba skupina, která je nejvíc ohrožená, kterou třeba cílejí vysloveně ty podvodníci, protože jste zmínil, že si je typujou, hmm. že to nebejvá úplně jako náhodný útok. Bývají to dost často třeba lidé duchodového věku, kteří přece jenom v tom online světě nejsou úplně tak zběhlí. A nebo to jsou prostě klasický lidé, kteří, když při prvním kontaktu naznačí nějakou slabost nebo nějakou toleranci k tomu, aby byli manipulováni, tak zkrátka do toho spadnou. Takže tohle budou asi ty klasické, anebo love fraudy taky zase terminus technikus, kdy opravdu ta manipulace probíhá formou četu na dálku. Jsou to lidé, kteří třeba prošli nějakou životní situací a byli vytipováni zase, že třeba můžou být náchylnější k tomu, že podlehnou, když někdo začne manipulovat pod záminkou. Potkáme se, bude to láska na celý život, ale abych za to přijal, tak mi musíš poslat takový a takový obnos. takže to jsou takové ty klasické věci a Vždycky říkáme, když se snažíme jako zase mít nějakou základní a jednoduchou poučku klíče od domu, taky nedám někomu, koho neznám. Takže, třeba přístup ke svému bankovnictví, taky nedám někomu, koho neznám. A nebo nebudu nějakým způsobem využívat své finanční prostředky, ani bych věděl, proč a s kým. Takže. tak. To jsem se právě chtěl doptat, nějak schrnout vlastně nějaký základní pravidla nebo rady právě pro ty lidi, kteří se potkají nebo potenciálně prostě s tom, že stává ve finále z nás s nějakýma podobnýma podvodníkama, tak jaký zásady dodržovat. Zmiňoval jste teda, což dává celkem uh, velký smysl nedávat klíčky od baráku a tím pádem ani ke svýmu účtu. Uh, ještě třeba něco, co byste doporučil, aby lidi používali v rámci té ochrany? Hmm, Selský rozum, to je zase v jednoduchosti krása, ale ne... Uh... Když třeba vezmu online svět, tak určitě doporučujeme víc používat mobilní bankovnictví než internetové bankovnictví. V mobilním bankovnictví většinou pracujete s aplikací, která je stažená z certifikovaných zdrojů. To znamená, opravdu je to ta mobilní aplikace, která by neměla být nějakou falešnou webovou stránkou, což se zase v prostředí online na počítači může stát a než ty stránky zhodí skupiny, které se tomu věnují, tak to nějakou dobu trvá. Takže to je taková první poučka. Potom, když vám něco přijde podezřelé nebo nějaká nabídka až moc výhodná, tak povětšinou je to podezřelé nebo ta nabídka je moc výhodná. Takže tomu nepodlehnout nebo si ten zdroj ověřit. Když vám někdo volá, že je pracovníkem banky a chce po vás údaje, které jsou číslo účtu nebo přístup k internetovému bankovnictví, to jsou věci, na které se vás banka nikdy ptát nebude. Takže ideálně poděkovat a zavolat na, strán, nebo na číslo, které je na webové stránce té dané banky a ověřit si, jestli opravdu teď někdo volal tomu danému zákazníkovi. Banky tyhle záznamy mají. Takže opravdu. Uh, uvažovat nad tím, uh, nenechat se dostat do situace, kdy jedná v nějakém pozitivním afektu a s vidinou nějakého zisku nebo s vidinou toho, uh, že jsem ohrožen. Uh, a opravdu se třeba zamyslet uh, raději dvakrát. Jestli můžu reagovat, já jsem si ty rady vyslechla ráda opakovaně, ale kolegové z Monety Money Bank se zúčastňují letní školy, kterou organizuje ISIS. V rámci toho programu rozumíme penězům s nimi a zrovna na všechna tato bezpečnostní rizika lektoři loni v srpnu upozorňovali všechny účastníky a účastnice a samozřejmě pedagogové s tím pak pracují i při výuce žáku. Takže to je další taková společná naše mhm. práce s Monetou a nás účastníky kteří jsme spíš teda metodiky a ty odborníky máme v bance. Což je ideální tandem, ideální tak. kombinace. U těch aplikací v mobilu, a teď to se netýká těch bankovních aplikací, tam, jak jste zmiňoval, tak je to bezpečnější než na tom internetu nebo než klasický přespočítač. Ale v rámci třeba aplikací různého typu, tak běžejí různé reklamy. Pro mě teda samotně zarážející, že i tady jsem objevil na první pohled jako reklamy, které minimálně působí velice podezřele, hmm. přesně typicky to bývá takový to lákání vlastně nějaký jako zbohatnutí. Viděl jsem už to, že pan Babiš doporučoval dokonalou investici, viděl jsem to, že Čes nabízel skvělý prostě dluhopisy. A je to celá řada, Uh, mám to toho jednu otázku, na kterou nevím, jestli máte odpověď. Uh, vlastně moc nechápu, jak je to vůbec možný, když se třeba, uh, třeba budu brát z našeho pohledu, kdy taky máme reklamu spuštěnou na naše služby a, a jako Google celkem dost uh, přísně kontroluje mm. textaci, dokonce v rámci podcastu, který jsme zasponzorovali s jedním uh, hostem v podstatě ten díl, kde byla jeho fotka, nebylo tam nic politického, tak tam to i stoply, že to vlastně působí, nebo že to je prostě uh, jako reklama vlastně jako politicky nějak uh, zakreslená nebo podbarvená, přestože ten host ani nebyl nějakým uh, aktivním politikem, mm. takže mi ta ochrana nebo ta kontrola těch reklam přijde dost velká, ale pak vlastně v tom kontrastu těch reklam těch aplikacích mi to přijde až jako neuvěřitelný. Tak to je první otázka, jestli na to máte nějaký vlastně vysvětlení, ale to nevím. A doplním rovnou druhou otázku. Uh, jestli uh, se vlastně tady předtím dá nějak, uh, nějak, jako chránit v tom smyslu, vy jste zmiňoval, že třeba aplikace mobilní, uh, respektive smart bankingy, vodbank mobilní aplikace, tak uh, že právě jsou stažený vlastně z těch uh, autorizovaných, uh, řekněme, serverů. Tak je to bezpečný. Je něco podobného, co se dá vlastně poradit i u těch aplikací na jako jiné užívání? jak se vlastně vyhnout těm, kteří mají tak, takhle jako škodlivý reklamy, protože já jsem to nestudoval nějak, takže jako nevím, ale tak nějak v tom trošku vidím jako klíč, že jsou určitý typy aplikací, v kterých ty reklamy vnímám jako mnohem víc a jako v jiných typech aplikací mi přijde, že tam právě buď to je tou kontrolou, nebo nevím přesně právě čím, ale tam ty reklamy, ty podvodní reklamy, nejsou v takovém takovém jako množství. Tak určitě v tom online světě, když už budu někde poskytovat nějaké údaje, které vedou k mým financím, tak aby to bylo na stránkách, které mají takový ten zamčený klíček v liště prohlížeče, to znamená, jsou to zabezpečené stránky. A když si člověk klikne na ten klíček, tak zatím je vždycky i nějaký certifikát, který by měla ta organizace mít vydaný a mělo by z něho být zřejmé, že to je ono. A když to bude banka, tak tam bude vždycky název toho bankovního domu a nějaké údaje k tomu. A takže to je jako takové první, na co se dívat a na co si dávat pozor. A když už to jsou ty stránky, ty podvodné stránky, tak ano, ta kontrola samozřejmě je velmi přísná, ale těch stránek je hodně. A bohužel podvodníci jsou většinou o krok dopředu. Takže většinou, když nějaká stránka je zhozená právě proto, že je to stránka podvodná, tak se z toho poučí a potom tu další udělají v takové verzi, aby právě zase ty pravidla, které se kontrolují, obešla. A tady tohle bude nikdy nekončící boj, takže těch stránek se vždycky bude objevovat, dejme tomu, jako jednotky denně, ale oni i jednotky denně stačí, protože když se na to nachytá pár lidí, tak. Pokud to jsou zrovna lidi, kteří mají aspoň nějaký majetek, tak ty peníze mizí velmi rychle. Takže já se vrátím na začátek. Selský rozum. Přece, když třeba Leonardo DiCaprio nebo Leoš Mareš nebo kdokoliv jiný bude nabízet rychlé zbohatnutí, má to opravdu ten člověk zapotřebí, aby prodal svoji tvář nějakému produktu, který slibuje takovéhle zbohatnutí? Asi ne. Dluhopisy Čezu, to už je trošku problematické, protože to už musí člověk potom mít i nějaký širší přehled o tom, jak investovat a jestli vůbec ta realita, která se nabízí, je nebo není relevantní. Na druhou stranu zase, když už k tomu dojde a začnou se ty peníze někam posílat, tak bych měl mít nějakou smlouvu na základě, které to posílám. Tu smlouvu bych si měl přečíst, měly by tam být nějaké podmínky, které mi něco garantují a tak dále, což jako lidé zase s tou vidinou rychlého zisku často podceňují. Nemají disciplínu v tom, aby si přečetli veškeré podmínky nebo veškeré věci, které odklikávají, nebo, veškeré, nebo ne, nezamyslí se nad tím, jaké veškeré údaje poskytují. A to je prostě cesta uh, do pekel. No. Vnímáte, uh, že během té vaší bohaté praxe, uh, kterou věnujete té finanční gramotnosti vzdělávání, takže se zlepšuje ta situace v České republice, že jsou dopravdy lidi aspoň postupně pořád na tom lépe a lépe? Ty statistiky ne úplně tomu nasvědčují a já všem doporučuji, když si myslí, že jsou finančně gramotní, tak aby si na webu a jestli si rozumíme penězům udělali finanční test a tam zjistí, jestli opravdu se jim daří nebo naopak je potřeba ještě něco doplnit. Těch možností, kde můžou získat poznatky, které budou potřebovat k tomu, aby dobře hospodařili se svými financemi, je opravdu hodně. Zmiňovaný web je pravidelně aktualizován, tam ty údaje jsou opravdu pravdivé, skutečné, tam chyba rozhodně není. Kromě toho existují pořady typu Černé ovce, 168 hodin, reportéři, hospodářské noviny, Česká národní banka. Takže když chci, dovím se já sama, když jsem se tomu začala věnovat, tak jsem se vzdělala i soukromně. A musím říct, že jsem si také pročetla svoje smlouvy, jakéže to mám vlastně pojistky na sebe, na zdraví, na domácnost. A také jsem našla chyby, protože často podleháme tomu, když nám to doporučuje kamarád, přítel, známý, takže nám chce dobře, ale ne vždycky je tomu tak, prostě rozlišovat, co je fakt a co je jenom názor. A to se mi teda velmi osvědčilo snažím se to předávat dál. A určitě takových lidí je čím dál víc. Já jsem o tom přesvědčena. Já taky tak. <laughs> a, a Souhlasím s váma, že i velkým problémem je to, že o, častokrát se to poradenství dělá na úrovni vlastně kamarád, kamarádka. O, někdy to může být o tom, že ten kamarád, kamarádka to nemyslí s váma úplně nejlíp, anebo myslí to líp se sebou, než s váma. při nejmenším. Někdy to ale může být i problém v tom, že ne vždycky ten kamarád, kamarádka mají sami to vzdělání, ano. přestože mají třeba licence a tu práci v rámci toho parenství finančního můžou vykonávat, tak to neznamená automaticky, to je odborník, který tomu vlastně sám rozumí. Častokrát je to o tom, že dostane od nějakého svého manažera nad sebou připraveného něco, co vlastně potom on jde slepě prezentovat, třeba i v dobrý víře, ale ne vždycky to tak prostě musí dopadnout potom pozitivně. Bavili jsme se o tom, že je důležitý začít od těch, od těch učitelů, od těch lektorů, aby byli schopní potom předávat to dál těm mladým generacím. Co byste poradila, když si nějaký učitel nebo lektor chce Právě osvojit ty znalosti v rámci finanční gramotnosti, tak jak postupovat? Nebo kde ty informace nejlépe načerpat? Kromě toho, co už jsem říkala, tak opravdu, když si zadají jenom do vyhledávače na seznamu rozumíme penězům, tak se jim ukáže velmi široká nabídka ISIS. Totiž. Mluvím o něm velmi dobře proto, protože to je ucelený systém. To je ucelený systém, který vypracovali metodici ve spolupráci s odborníky. Není to tak, že za nějakou částku, nebudu říkat, ale opravdu vysokou nepřiměřenou, ve škole jsem se s tím setkávala, přijede firma, která jeden den se bude věnovat dětem, zahraje si s nimi nějakou hru a na základě toho si máme myslet, že ty děti se opravdu něco naučily a jsou finančně vzdělané. Já jsem naopak potřebovala někoho, kdo skutečně dlouhodobě, pravidelně a pravdivě poskytuje údaje, které můžeme použít, a pak si myslím, že to teda nese nějaký výsledek. To bych všem doporučila. Prostě systematika a důslednost, to mi moc krát pomohlo, tak já nic jiného ani nemůžu radit ostatním. Prostě je to o iniciativě a kdo chce, tak najde. Těch informací je dost. Potom jsme se také bavili o tom, že je důležité začít u té mladé generace. Je to logický, tam i největší prostor, řekněme, napravit, anebo to nenechat zajít mimo ty, řekněme, správné koleje. Od jakého věku byste doporučila začít s dětmi aktivně po malých krůčkách na té finanční gramotnosti pracovat? No tak v tom se úplně neschodnou ani odborníci, ale přiměřené kapesné doporučují dětem už od první třídy. Já bych teda se k tomu přiklonila také, jsou to malé částky, ale na nějaké ty drobnosti, aby děti měly k dispozici. Ale chci říci, že velmi na těch žácích poznáte, jestli je rodina bere do rozhodování o financích u nich doma. Jestli třeba se společně plánuje dovolená, jestli se zohlední potřeby všech, té domácnosti můžou být dvouletá dvojčata, 65 letá babička a chtějí někam na dovolenou, tak jak to udělat, aby to všem vyhovělo? A teď půjčit si na tu dovolenou. Vždyť my tam budeme týden, ale budeme ji splácet několik let. To už i zapomeneme, kde jsme byli. Nebo půjčovat si na dárky, na liže. To asi není, do... no, to určitě není dobře. Nabídlení je v pořádku. Ale tady jako velký díl práce nám pomůžou odvést rodiče. Takže já doufám, že z těch našich žáků, až se stanou rodiče, tak ty svoje děti k těm finančním otázkám a odpovědím budou brát. A pak to mělo cenu. A když teda řekněme, mám dítě, který je teda v té první třídě, Souhlasím s vámi, že zase není dítě jako dítě, je to i o nějaké jako individuální vyspělosti a, a možná i toho zájmu, protože taky bude dítě, které bude mít samo o sebe přirozený zájem, mm -hmm. mnohem větší se v té problematice nějakým způsobem vzdělávat. Některé děti zase naopak je to vlastně nebude vůbec zajímat, anebo prostě budou mít ten talent nějakým jiným směrem. Ale třeba, jestli byste byla schopná říct vlastně nějaký konkrétní základní třeba činnosti, který s těma dětma dělat. Zmiňovala jste, že teda určitě kapesní, co znamená, aby měli už nějaký svůj, řekněme, individuální soukromý rozpočet, který ano. se spravují. Je třeba ještě něco, co byste doporučila tak nějak obecně pro všechny? Víte, ono se to odvíjí třeba i od toho, že máme krásné bankovky. Máme krásné mince a děti mají peníze rády. Takže aby s nimi pracovali, aby zjistili, co je Drahé, co není drahé, aby se naučili porovnávat. Oni mají velikou radost, když to zjistí, že někde se něco dá pořídit výhodněji. Takže nechat je něco nakoupit, připravit si třeba pro kamarády oslavu narozenin, zapisovat si, kolik stojí péče o jejich čtyřnového miláčka. To jsou všechno údaje, a které ty děti můžou znát, můžou psát, umí to spočítat. A tam bych řekla, že ten začátek třeba může být také. Potom otázka asi zase spíš na vás, Petře. Zase chápu, že to nelze asi úplně shrnout všechno, ale takový třeba ty základní důvody, kvůli kterým, když jde klient do banky žádat o úvěr, tak bývají to příčinou, prostě proč ta banka řekne, pardon, ale ten úvěr neposkytneme? Velmi často bývá splátková disciplína když klient historicky prokázal, že není schopný dostat svým závazkům, tak to pro banku bývá povětšinou uh, KO kritérium, aby klientovi poskytla další finanční prostředky, protože zkrátka není schopný plnit to, co uh, historicky slíbil a k čemu se zavázal. Potom samozřejmě už velké množství dluhů banky uh, a obecně finanční instituce, které jsou pod dohledem České národní banky, tak mají nastavené nějaké pravidla, které musí dodržovat. A i zákon o spotřebitelském úvěru garantuje nějakou úroveň ochrany a samozřejmě je v zájmu všech v rámci bankovních domů, aby klient splácel, ne aby byl klient předlužen a své závazky svým závazkům nedostal. Takže ty hlavní dvě příčiny budou za mě opravdu ta historická splátková disciplína a předluženost. A potom to můžou být další věci, které uh, vedou k tomu, že ba pro bankovní domy není klient atraktivní, ať už to bude historická insolvence, kterou uh, klient prošel, nebo exekuce, nebo uh, bydliště na městském úřadě. To je nějaký varovný faktor, který opravdu nechceme úplně vidět. A nebo další. Uh, ukazatele, které poukazují na to, že ten klient buď uh, nežije standardním uh, způsobem života, anebo historicky už prokázal uh, něco, co úplně uh, není vhodné. Mm -hmm. Řada lidí potom takovýhle problém řeší tím, že jdou právě teda do toho nebankovního sektoru, uh, což asi myslím, že všichni pochopili posluchači, že to není úplně ta správná cesta. Co byste poradil někomu, kde je právě teda v té situaci, kdy vlastně potřebuje počít peníze, ale v té bance vlastně nemá tu možnost dostat tu půjčku, tak jak bys měl zachovat, když teda ne do nebankovky, tak jak postupovat? Já si úplně nedovedu představit tu situaci, kdy opravdu ten člověk tak nutně potřebuje půjčit finanční prostředky, aby ho to zahnalo až na ten okraj finanční společnosti, to znamená do té nebankovky. Nicméně, kdyby už ta situace byla tak vážná, tak existuje velká řada odborníků, už to tady zaznělo, kteří dokážou poradit. Kdyby to byla nějaká nouze, opravdu bezprizorní nouze, například, že člověk nemá jídlo, existují potravinové banky. Takže začít tu situaci řeší nějakou formou pomoci, která je bezplatná a která krátkodobě je schopná vykrýt ten nedostatek. A v tu danou chvíli si zase člověk uvědomí, že možná kdyby nad tím uvažoval dřív, tak se nemusel historicky dostat do nějakých problémů a do nějaké hmotné existenční nouze. A náš právní řád je dostatečně silný na to, aby lidé měli prostředky na to, aby měli hlavu nad, hlavu, střechu nad hlavou, pardon, a aby aspoň v nějakém základu vyšli s finančními prostředky, které mají k dispozici, ať už to jsou dávky, nebo nějaké nezabavitelné minimum, pokud člověk prochází nějakou insolvencí, exekucí a tak dále. Čili opravdu zase uvažovat nad tím a uvažovat nad tím, opravdu ty finanční prostředky potřebuji a když, tak vyhledat pomoc. Nebát se o tom mluvit, nebát se, že budu stigmatizován, že jsem ten, který se dostal do problému a potřebuje vyřešit tím, že se dostanu vlastně ještě do větších problémů. Je to se vlastně obdobně jako u toho právě zdraví fyzického, kdy je, kdyby člověk se vlastně bál doktorovi, protože má pocit, že je to nějakým způsobem blbý přijít a říct, že mám nějakou bulku, co jsem si nahmatal, mm -hmm. tak je to vlastně dost obdobný. Když ještě by příklad jiné situace klienta, který uh, úvěr v bance nedostal z důvodu toho, že je právě přeúvěrovaný, uh, tak tady byste doporučil, jak postupovat. Hmm, zase záleží, co by bylo uh, tím podnětem k tomu, že jsem si chtěl půjčit uh, další prostředky. Uh, jestli to opravdu zase byla nějaká nouze, tak to už bych se opakoval a spíš bych uh, se zamyslel nad tím, jak aktuálně vypadají moje příjmy a výdaje a jestli ta úvěrová angažovanost, kterou už mám, není až moc vysoká v těchto chvíli možná lidé jako začínají uvažovat nad tím, zkonzolidují si své finanční prostředky, jsou na to lákavé reklamy, ale když bych k tomu měl dát svolení nebo doporučení, tak by to bylo pouze za předpokladu, že opravdu potřebuji ulevit aktuálnímu finančnímu cashflow, ale nechci vytloukat clean cleanem. To znamená nepodléhat třeba tady v tomhle tlaku, skonzolidujte své finance a vemte si ještě něco navíc. Jo. Když už konzolidovat, tak pouze za účelem optimalizace svého cashflow. Situace, kdy člověk přijde o práci a najde si práci, která je méně placená, tak takových jako bude bez sporu mnohy a v, mnoho. A v tuhle chvíli a tady tenhle postup je asi v pořádku. Nicméně zase člověk musí si uvědomit, že se dostal do jiné situace a musí tu svoji životní situaci přizpůsobit tomu, jaké má možnosti a co je schopný splácet. To koresponduje se opět i s tou, i s tou mojí zkušeností z té praxe, protože na jednu stranu jsem potkal řadu lidí, kteří Byly hraně, tady to většinou bylo ještě jako na hraně, kdy se s tím dalo něco dělat, těch finančních problémů, protože ani ne, že by měli tak velký balík peněz napučovaný, ale půjčili si tamhle 200, tamhle si půjčili 300, tamhle 100, v konečném souštu to bylo třeba kolem milionů, ale na těch prostě půjčkách, který o, sami jsou mnohem dražší, než pokud si budu brát hypotéku na, na bydlení, tak o, ta splátka potom prostě pro ně byla enormní. A zase opět to, co jste říkal, tak konsolidace dává tady smysl jednoznačně, ale potvrzuji i vaše slova v tom, že mám tu zkušenost nechci říkat úplně 100%, ale třeba 80% tady těch klientů, co jsem měl, tak ve finále vlastně to stejně nepomohlo, to přesně místa by to vlastně použili a třeba tu úsporu buď teda jim to pomohlo v tom, že jsou schopní v pohodě splácet, anebo ještě lepším případem, pokud tam ještě zbyde něco navíc, tak to třeba právě vzali a tvořili si tu rezervu, tak ve fiále vždycky prostě počas zase se ozvali znova a byl ten problém úplně stejný, hmm. nebo ve fiále ještě vlastně větší, protože hmm. ta částka vlastně opnala. Takže tady to uvědomění si, že konsolidovat ano, ale ne proto, aby jsem mohl pokračovat v tom dál, to je něco podobně, jako jít na detox, hmm. abych mohl dál hmm. fetovat, no tak jako to stejně dopadne špatně, že jen to možná trošku oddálím. Ale není to určitě, určitě řešení. Já, jestli mám dobré informace, tak do toho programu vzdělávacího se od vlastního založení v roce 26 zapojilo už přes 5 tisíc učitelů a téměř 30 tisíc žáků a studentů. Jaké jsou podmínky, pokud se chce, ať už teda škola, anebo jestli případně teda může i takhle žák nebo student individuálně sám, tak jaké jsou podmínky pro to, aby se do toho programu mm -hmm. mohli zapojit? Pokud to bude program Rozumíme penězům, který sponzoruje moneta, tak na webu Rozumíme penězům je možnost přes ISIS projevit svůj zájem. Vřele doporučuju. Ale školy mají tzv. šablony, ze kterých také můžou platit vzdělávání svých kolegů a také žáků, a to je druhá cesta, jak se dostat k financím na finanční vzdělávání. A z toho množství, je to, je to, řekl bych, nemalý počet hmm. už těch lidí zapojených a škol zapojených, o, tak jsou třeba vypozorované nějaké třeba regiony, kde o, vidíte ten zájem větší oproti třeba jiným anebo tak je to jako rozprostřený rovnoměrně na příštou republikou? Úplně rovnoměrné to není. My bychom potřebovali, aby byl větší zájem právě v těch regionech, kde se ukazuje, že ta finanční gramotnost v pořádku není. Ale asi... To bude ještě chvíli trvat, i když jsou první vlaštovky. Vlastně my působíme od východu na západ po celé republice. No, prostě je to o penězích. Když jich bude víc, tak i víc škol bude mít možnost poskytnout svým žákům a pedagogům finanční vzdělávání. Za vším hledej peníze. Za vším hledej peníze, jo. Ono se konstatuje, že školy nevzdělávají ale já se škol zastávám, také protože z té školy jsem. A ne vždy se to, co byste chtěli, povede proto, protože prostě to nezaplatíte. Takže už neslibovat a dát. Hmm. Dovolím si. Dobře, tak ještě budeme nějaký o toho zástupce dopravit teda z těch řad politiků, Nebojně. tak, tak budu apelovat. <laughs> Děkuji. A zpátky ještě k vám, Petře. Bavili jsme se o, tak jako obecně o tom, jak o, se zachovat, pokud o, jsem v problémech nějakých finančních. O, je třeba něco konkrétního, jak pomáhá moneta přímo svým vlastním klientům, pokud o, řeší tady ty problémy? Tak o, určitě ve chvíli, kdy klient přijde s tím, že má problém, tak o, máme na to specializované odborníky, kteří se snaží s klienty tu finanční situaci řešit a o, například můžeme udělat restrukturalizaci úvěru. Což by tomu klientovi mělo ulevit, mělo by to vždycky být v takové úrovni, jaká je pro toho klienta únosná. Samozřejmě vždycky počítáme s tím, že ten klient začne ty svoje dluhy řešit, začne splácet to, na čem se domluvíme a nezačne si. Pohlížet po dalších úvěrech, takže je to taková jako důvěra na obou stranách. nebo si hrát na, na, na pštrosa, že strčí na hudu písku. Ano, dělá, ano, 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 přesně tak. Ne jako mluvit s bankou ve chvíli, kdy se člověk dostane do problému, to je uh, první krok k vítězství. A těch ta paleta uh, způsobů, kterými můžeme pomoct, je opravdu široká. A pak máme ještě nadaci Klemencie, což je nadace, která pomáhá klientům, kteří se dostali do finančních problémů ne svým vlastním přičiněním. A to znamená, například, když máme, nebo vezmu zase příklad z praxe, měli jsme dva sourozence, k něj už umřel zatínek, starší sourozenec se začal starat o ty mladší, nicméně zdědili dluhy. Tak přesně v téhle finanční uh, situaci a v téhle životní situaci jsme schopni skrze uh, nadaci Moneta a Klemencie odpustit i celý dluh. Mm -hmm. Ale uh, když se vrátím k té standardní uh, situaci, mluvit a uh, nejenom Moneta, ale myslím si, že všechny bankovní domy vždycky hledají cestu, jak s tím klientem tu situaci vyřešit. A e, pokud o tom budeme mluvit a nebudeme se toho bát, tak e, sice to chvilku potrvá, ale dostaneme se zase na zpátek e, na startovní čáru, která pro ty klienty bude e, nezatěžující. Víte, já si uvědomuji, když poslouchám o tom, že takhle může banka pomoct, tak se mi zdá e, korektní říci, že i když jsem těch bankéřů na našich přednáškách zažila hodně, tak nikdy z nich nikdo nemluvil konkrétně o svojí bance. Ale skutečně mluvil za všechny banky, vyjmenoval, seznámil žáky se službami, které poskytují, ale ti žáci nevěděli, že to je odborník z Monety. A to já jsem velmi oceňovala, protože jsem z malého města. Chodili mi tam žáky, žáci ředitelů spořitelny, komerční banky, takže já jsem opravdu musela obhajovat, proč z Monety a ti rodiče, tady ti ředitelé zjistili, že skutečně ty informace jsou objektivní a jde o finanční gramotnost a ne o nějakou propagaci jedné banky. Pravda, že by bylo smutný ještě jít do škol, k žákům základní školy a tam vlastně dělat reklamu. No, ale tak, děje se to. Ale souhlasím, že asi se to děje v té které potom. Umí no. školy k tomu využít. No, ale my to děláme, nebo i kolegové, ono je to obohacující pro obě strany je jednoduché mluvit o finanční gramotnosti a o tom, jak by se měli lidé chovat, ale být uzavřen v té svojí bublině bankovnictví. Když to člověk opravdu myslí vážně a pomoc chce, tak je dobré vystrčit hlavu a jít se seznámit s tím, na co se ti běžní lidé nebo i děti, které jsou bezprostřední, zeptají. A ono to pak začíná taky utvářet ten obsah. Takže Určitě. já jako jsem rád za tu spolupráci, sám se snažím tady v tomhle projektu, když je možnost participovat a těch projektů podobného ražení třeba pod záštitou České bankovní asociace je i více, takže je to přesně o tom, když člověk chce, když hledá, když hledá prostor, jak vzdělávat, tak vždycky najde a ti odborníci, kteří tady tohle dělají, dělají to ve svém volném čase, tak to dělají ze zájmem. Já jsem moc rád, že takové projekty vznikají, protože to samozřejmě potom i nám, poradcům finančním, ulehčuje tu práci, protože čím víc je klient finančně gramotný, tak tím ta práce je s ním mnohem snažší. Není potřeba si říkat ty základní fakta, nebo je to jenom otázka nějakého shrnutí, aby jsme se jako oba dva, že to vnímáme stejně, jsme stejně naladěný. Takže děkuji vám za to, že jste dorazili dneska k nám do podcastu a přeju teda vám i sobě co nejvíce finančně gramotných, ať už klientů, tak i teda studentů a, a učitelů. To my si přejeme také. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Na a hezký zbytek ne. Mějte se. Na